Zdravím tady Trout, vítám vás u 14. dílu Hearts of Iron 4, namodovaného na Pána prstenu, kde bych řekl, že se pomalu, ale jistě začínáme blížit k závěru, jelikož už tady není moc národů, které by se nám mohly postavit, maximálně tak elfové z Mirkwoodu, neboli Temného hvozdu, protože ti mají tadyhle trpajzlíky, pokud jsem se dobře díval, jo. Ti mají trpajzlíky jako svoje vazaly, ale celkově kluci nemají úplně moc divizí. Síla svobodného světa ležela na západě, no a aktuálně je tak trošku jako masakrovaná. Potom, co jsme zlikvidovali Roklinku, tak to s chlapcema nevypadá moc dobře, no. Jako, tady sice ještě něco málo vzdoruje, ale nemyslím si, že to bude mít dlouhého trvání, protože přece jenom naše jízda útočí ze severu, z jihu to máme taky pošifované, sice tady nějaká brutální řeka, nebo co, hele, bo kluci se snaží. Mám takové podezření, že se kluci snaží tady zatlačit, ale jim to prdplatné. Výborně, tady můžeme překročit řeku. Zaútočte tady z toho směru. No, prostě postupujeme, jak to vypadá tady. Hele, zkusíme zaútočit. No to vypadá, že se nám podaří těžce poddimenzované divize jako zlikvidovat, obklíčit a zmlátit, což je fajn, samozřejmě. Tak, tady toho už moc jakože nezbývá, dobré, tanky tak nějak fungujou. Potřebujeme se dostat sem, protože tady máme další zásobování. No, prostě přístavy sebrat. Postupujte, chlapci moji. Tak. A vůbec se jako nesnažte. Vůbec se nesnažte něco tady dokázat. Výborně. Tak, přejděte skrz. A teď jsme úplně totálně brutálně odřízli. A teď je s masakurem za fuku. Tak, jak to vypadá tady? Tady postupujeme taky. Co nás může zastavit, tak jsou zase zasoby. Zase potřebujeme, ať to tady jako funguje. Ať to tady funguje, likvidovat. Tady jsme taky hele, relativně koukám blízko. Že bychom vás zabrali. Hej, kde tady kluci, jako co to je? Kde tady kluci máte nějakou obranu nebo něco, někoho, kdo se o vás postará? Tady jako, chápu, že teď jako ta tíha obrany leží zde. Přičemž teoreticky, když by se mi povedlo tohle zmlátit, tak obklíčíme zase tady tuhle tu celou bandu. Aha. Tak, jak to vypadá? Dobré. No. A teď bych to nějak jako s dovolením takhle tak jako zpracoval. Tak, hele, něco kapitulovalo? Great news, výborně. Něco kapitulovalo, to je toto. Oh, nice. No a teď já potřebuju samozřejmě tohle vymlátit, protože jinak se to tady bude, jako to tady nebude fungovat. Dostaň se sem. Tak, skvělý prostě. Tady jsou nějací další hydrláci. Tak, zabité, tak skvěle. Teď já s dovolením si to tady protáhnu. Sakra. Tak. A jsme se někde zasekli na kdo ví čem. No a jo, a červeňáčci ti mají volno, takže vám s dovolením tady taky poprosím, tak to nějak. Geniálně, no a teďko, jako ideálně bychom chtěli udělat obchvat tady takto a odříznout celou tuhle tu partu. Mezitím vy pojďte sem a uvidíme, co dokážeme sebrat. No, zkuste prosím zaútočit.
Mě nemají zásoby, takže zkusíme zmlátit. Tady se to nějak roztahuje. Uvidíme, jestli dokážou něco se... Hele, jak jsme na tom? O, výborně. Tak, skvělý. Skvělý, zase jsme tady něco obklíčili. Není to parada, je to parada, jo, mám výzkum, ha. Dobře. Jdeme dělat výzkum, to není problém, research, tady máme, že nic nestavíme, ha. Jo, další věc, hele, jestli máme bojovat, tak já si 100% tady budu potřebovat nachystat zásoby. Jo, já si tady 100% budu muset nachystat zásoby. Tak, 1, 2, 3. Tak. Takže nacpem to nahoru. No a teď je otázka, jak já tady dokážu? Jak já už u těch postavených tratí zvednu level? To by mě zajímalo docela. Protože třeba tady mám 100% postavené tratě, jo? To je super, že mi to otevře staví. Ačkej. Quick to build railway. Jo, jako já bych strašně rád ty automaticky vylepšil, no nic. Nebudeme se tím rozdržovat. Hele, tady máme celou jednu armádu. Celou jednu armádu. Co proti čemu by potom bude bojovat? To je otázka ovšem, že ano. Co tohle? Jo, to jsou meddědovci. Meddědovci by mohli být taky řešení, ale nejdřív sejmeme to tok. Já vás možná pošlu tady dolů, hele. Jako to tak vypadá, že vás teď už nepotřebuju. Tak vás pošlem sem, jenom tak jako zase pro sichr. Jenom tak zase jako pro sichr, ať to jako funguje. Tak, výborně. Halt. Tak, seberte to, dobré, halt. Halt postup. Potřebujeme posily. A výborně, tady to potřebujeme jako mlátit. Tak jako vypadá, že kluci neví kam dřív skočit. Tak. O. Chci bychom tady vyřešili to, tenhle problém možná. A moment. Tady máme lehce nedodělanou hlídku, dobré. Wow, červenáčci, ale červenáčci jsou na tom hodně bídně. Pojď sem. Ne, pojď sem. Tak. Uvidíme, kam se dokážeme dostat. Dobré, seberte to. Zkusíme to tady obklíčit celé zase. Jo, moment. Zelené tady vezmeme, zkrátíme docela brutálně. Zkrátíme to někam sem, protože vy to tady dokážete pokrýt. Tak, OK, to jsme tady zmlátili, super. Oni nemají divize, aby to celé tady pokryli.
Hele, jaká je šance, že zabereme tohle? To nikdo nehlídá, jakože docela. Ne, aha, dobře. Ne, jak se tady dostal? Tak, zkuste se tam dostat, jak to tady vypadá teď? A! Dobré. Tak, postupujte, chlapci, postupujte. Tak, jako tady zkusíme něco vymyslet. A toho jednoho malého obklíčit. Nemusí pršet, jen když kape. Se nám nikdo nic nestaví. OK, a další věci, co chceme. Tak jsou letiště. Tak, tady nemám... Já to znamená, kde jsem. Tady. Tady potřebujeme letiště. Tak, může bejt. Já furt nevím, jestli tady můžu hledět házet atomovky. Nemám 71% při toho. Vzdušné nadvlády, to je vtipné, no, to je smula, to je smutné. Jako může mi někdo říct, proč vám to tak dlouho trvá, kucí? A? Nabít? Tak, super. Hele, tady malé obchvaty to zvládáme dělat sami. Aha, nás tady jako zatlačili, jo? To není dobře úplně. Kavalerie, jasně, počkej, v klidu. No, já tady potřebuji tohle obklíčit. Tak, pohněte. No, hlavně jim to musíme sebrat, jako tady ty. No, prkná, doufám, že se tam dostaneš. Postupuj, nice. Tak, dobré. Teď jsme tady zase obklíčili úplně tunu. To vypadá tady, o. A hlavně musím opatrně s těma našima tady... Previtama, jo, bacha na to, takže... Ty jdeš sem. Tak, teď jsem zvědavý, jestli to tady jako klapne nebo ne. Uvidíme. Zatím dobrý, zatím držíme. A moment, jenom zase tady jako opatrně s tím rozšiřováním území. Vy to tady dáte takto. Přece no, máte to dost dlouhý, to je v pohodě. Tak, no. Něco takového jsem si představoval. Takže lehké obchvaty. Jedna divize tady zabere jako zdarma prostě území, proč ne? Tady už to hlídají po celý délce. Tady máme krásný zase možná obchvatový jako materiál. Tak, zkuste to, kucí. Jo, ty tady si to drží krásně linii, což je super, ale velice brzo dostanu přes držku. super. Hele, rozšiřte to.
Já jsem vždycky jako docela nervózní, když je jenom jeden, je takhle jako úzká ta, protože to je strašně jednoduchý. Strašně jednoduchý vám to může někdo úto, jo, ubrat, nebo jako sebrat, ale když si to pohlídá, a výborně, no, nice. Tak. Tak a jsou tam. Geniální. Tak, výborně. Jako, dobré, tady jsem z toho lehce nervózní. Tady se, a dobře, halt. OK, takže nám nevyjde takhle brutální obklíčení, chápu. Dobře, no tak... To zkusíme tady takto a obklíčit jenom... Prostě tady zase dva oddíly, že jo? Tím, že nám to obklíčování tak jako krásně jde, to znamená, já můžu vzít zase tady obklíčit oddíl, úplně jako easy. Pak ho zničit. Hned jak se tam dostanou chlapci šikovní. Tak, výborně. Říkej mi, že to nezabereš. Jo, jak to tady vypadá s tím zastavováním? Kurník, tady tež nejsou žádné uzly. Proto. Tak jo, moment. Výroba, uzle. Švihni se nahoru, to počká ten zbytek. Tady to nějak funguje, OK. Dokážeme se tam dostat, teoreticky? No. Blbý je. No, oni tady prostě mají to zasob. Oni tady někde mají železnici. Já to potřebuji dodělat, ale to je v pohodě, já vás to tady nechám zabrat. Tady vezmu vás. Ale. Tak. No, tady ta bude chvilku držet, celá ta linie, hele, jako, není to špatný, ale já potřebuji zásoby. Tady nevede vůbec nic, tady vede železnice, No ale tam stejně potřebujeme zásoby, takže když vezmu naše tank, hele. Rozbít. Bum, prásk. To oni mají to hlavní město strašně daleko, to je masakr. Dobré, vezmeme vás, narvem vás sem, uvidíme, kam se to jako dostane, nedostane, vy to tady ještě běžte sebrat. Vy pojďte prosím hlídat celou tuhle tu stranu. Ach, další. Nice. Tak, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. A tam, tady, vy možná tady budete úplně k ničemu, já vás potom stejně povolám možná jinam. Oh, i když, nevíte co? Já vás nacpu sem, protože to není normální, já tady potřebuju posily. Běžte do roklinky a tam se potom uvidí, co tam jako vymyslíme. Tak, OK, tady zásoby nejsou, no nějak, něco málo jim tady chybí. Oh, krása, hele, okay. Zase. Obklíčovací manévr. Plně krásně, jenom pár prostě tady věcí, ty se dostaneš kde potřebuješ. Sejmeš celé tohle, zabít! Další dva oddíly minus. Schválně, kolik tady mají kluci ještě divizí. 59. 160 tisíc mužů, no, a výzkum, výzkum ne, a já když bojuju, tak potom ten výzkum jde totálně do kopru. to je takové vtipné. Takže researchuj. Tak, bonusy.
Jo, já bych chtěl, kolik mám vyrobených těch lights mounted archers? 1500. Když bychom změnili Wolf Riders divizi. Takže to mi dá 21 šířku, OK. A když bych to... To jde, takže já můžu vzít... co mi to zvedne? Light attack docela brutálně. A dáme, počkej, co kdybych to dal sem? Nemůžu? Wow, OK. A... jako všechno jde dolů, akorát brutálně, fakt jako brutálně. Se mi zvedne soft attack. To je šířka 21, to já nepotřebuju, že? Asi ty Mounted Archers normálně nebudem vyrábět. Asi to jako fakt nemá úplně smysl. Jsem myslel, že jo. Ale evidentně úplně ne, no. Tak, to. Mrkut. Takže tady to taky potřebujeme zásobit. Ty koleje se dělají tak hloupě. Mě by fakt zajímalo, jak se to tady jako zvědá, kurník. Musím klikat na ty číslička. OK, už jsme se někam dostali. Takže teď tady jdeme všude upgradeovat prostě tratě. Protože já už nepotřebuji vyrábět továrny. Já už potřebuji jenom zásobování, ať mi funguje. Taky dobrý. OK. Tyjo. Jestli ta válka tady nebude zásobená, tak už jako nevím co. To už nehrozí, že by nebylo snad. Dá se to klikat přes shift? Je, dá, super. Se člověk neuklíká aspoň. Mě by zajímalo, jestli to třeba upgradeuje nějak automaticky. Překoukám, že tady to je někde... na upgradeovaný dost brutálně. Že tady to je někde na upgradeovaný dost brutálně a já jsem to toho určitě nehrabal. Jo, tady třeba ty brány a tak, to je masakr. Dvojky. To jsem taky, jako jestli jsem tady něco někde stavěl. Tak jsem zvědavý, jak to vymyslit. Dobré, počkat, tady přeprava zboží. Tak. No, jsme nějak jako válčili, OK, může být. No, teď jako tady budeme brutálně dělat tratě.
Tady budeme brutálně dělat tratě. Taky dobrý, ale to můžeme, to zvládneme. Tak, dobré, konec. Konec klikání. Ale to je docela navikové. Klik sem, klik tam, klik sem a trať roste. No a to vypadá všechno naše nové koleje. Dobré, uvidíme, co se tady zasobí. To budeme jako některé dělat docela dlouho. Docela hodně dlouho. A když jako ty tratě z některé se dělají rychle. Tak, jak jsme na tom tady? Blbě, samozřejmě, jak jinak. Já jenom doufám, že všechny ty tak se dělají nahoře. Jo, zasobovací letiště, tady tratí jako blázen, dobré, to nevadí. Co mi tady s těma, hele, tanky. Jo, tady můžeme nějakou... Tak, tady můžeme něco vymyslet. Oh, už to tady zničili? Ještě ne? Pokud to sabrát, potřebujeme, abyste fungovali, kurník. Tady z někdo zdrhá, moment. Blbý, jestli tady nedokážeme zahnat. Což asi nedokážeme. Ha, tohle byla akce blesk. Tohle byla akce blesk. Tak, dobře. No, co teď? Tak zase zkusíme jako prostě vyrazit, že jo? A... Bych to nejradši tady pobral, ale tady jako bez zásob nemáme šanci. Ale to se poddá, ty zásoby budou. Tak. OK, tak to vemte tady, když to bude kratší. Tak. Go. To je jako hrozná výhoda, dějte se na tu rychlost. Říkám rychlost. Tak, výborně. Zautočit. Tak, běž. Jaká je šance, že se dostanu do toho hlavního města nějak jako... Hele, tady nikdo není, kurník. Obětujem vás dva, zkusíme se sem dostat? Zkuste se tam dostat, kuci. Tak, červenáčkům potřebuji zkrátit toto. To se drží úplně strašným způsobem. Žluťásci, takto, pojďte sem. Ej, do prčic. Když se člověk netrefí, už to začne být jako haj. Tak, tohle zkuste domlátit. Umlatit. Tak. Výborně. No a jenom tady prostě seberte. Tohle. Nice. Tak, hlavní město. Že by jako jsme to dobili, to se... Moment. Zvládnem to? Hele, asi ne, no. Jako já si myslím, že když jim to seberem, tak to pořád nebude stačit. Ale tohle už je úplně stejné, jak když se rozpadá Amerika. Oni už mají tak brutálně prostě všechno v háji, že...
jsme teďko sebrali hlavní město a teď záleží, kde bude umít další hlavní město, že jo. Tady pořád zasobování... A, já jsem to říkal, že měsíce seberou, okej. Okay. Mě by zajímalo, jestli to hlavní město dokáže produkovat zásoby. A chci máme, přijdeme o dvě jízdní divize, že? To už se tady taky stalo. Ale teď to tady zvládneme možná. Tak. Hlavní město minus. Ale bohužel někde mají další. Jo, tady. Tak, zkus se tam dostat. Tady, že bychom zkusili naplánovat nějakou jako větší ofenzívu, tady totiž jako fakt nikdo není, hele. Dobře, zkusíme to udělat takhle. Vy se pokusíte dostat sem. Žluťásci. Vy se pokusíte dostat sem, jo? Zkuste na to. Jo, tlačte je. Tlačte je, zkuste to. Tak. No a já se obávám, že to nedáme. Sakra. Žlutiasti jsou moc roztahnutí. Tohle není dobrý. Tohle vůbec není dobrý. Tak moment, já to musím udělat takhle. Že vyjdete sem. Zkusíme roztáhnout trošku vás. Jo. A. Tak, zkuste se tady nějak jako dostat. Tak, jak to tady vypadá? Dobrý, nějak tady jako něco někde funguje. Výzkum, jasně, máme. Myslíme na to. Akorát nevím, co teda budeme dělat. Food from farm, já bych možná mohl i ty farmy začít stavět. Prostě to jsou suroviny navíc. Food, maximální consumption 31 tisíc. A máme 75 jako příjem, což není marné úplně. Tak, zkuste to zmátit. Hele, borci tady jako jedou, snaží se nás dostat. Třeba to hlavní město udržet. Zásoby potřebují fungovat. Jak to tady jde? A, krása. Tak, dostaňte se sem a zapte to. A, sakra, dobré, nevadí. Záchrana operace. Já se obávám, že od toho jednoho přijdu, ale drží mi hlavní město a to je hlavní. Tak, zkusíme to nacpat, že žlutiasci se dostanou takto. OK, tady máme nějaké tanky, dobré, super. Ideálně by to chtělo obklíčit. No, máme hněďásky. Bohužel nejsou zásoby, no zase to je nevýhoda. Už v podstatě nemůžete dělat tradiční... Hele. Jak se nám to tady vyto, jak se nám to tady vyverbilo. OK, zkusíme se dostat sem. Vy už v podstatě nemůžete low manpower, 500 tisíc. Kolik mi tady už toho tady to je jiná válka zase, to už není dokupy. 500 tisíc orků. Já jsem říkal, že bych... to je psycho. Já jsem říkal, že bych tady něco přehodil, ne? Moment, na něco. Že bych možná zkusil nějaké verbování jiné. Horde Milíša. To je prostě akorát factory output. Jo. Ha, tak schválně, kolik nám to dá manpoweru. Už máme 15%. Factory output se nám sníží, ale my vyrábíme fakt jako brutální věci, takže...
To je naprosto v pořádku. Už to tam začne skakat. Tak, jak to tady vypadá? Jo, ale jsem asi přišel o jednoho toho. Jasně, nevadí. Nevadí, to jsme zvládli. No a... Vezmeme tam červeňáčky nebo žluťa... Hele, žluťasky tam nacpem. Vy jste v pohodě, protože z téhle z druhé strany tlačíme my, takže vy jdete takto. Jo, vy jdete takto, ale zároveň vám tady sebereme tohle. Tak a natáhneme, zrušíme tady ofenzívu, protože teď to začíná, začíná to zase vypadat moc hrc, prc a to určitě nechcem. Tak, dobré, držíme. Držíme, držíme. O, tady to je úzký, tady to je docela nebezpečný prostor. Zasobování, jak to tady vypadá? Tady něco málo půjde, jen co se to sporu... Ne, nejde, protože tady to je od to. Aha. Dobře, ale tím pádem já to dokážu propojit. Tím pádem já to dokážu propojit. Jo, protože teď to zasobování jde zhora, což je super, ale nám je to úplně k ničemu. Tak, tady jsme dokázali zaútočit, yes. Tak. Tak, zkuste se tady dostat, obklíčíme tady toho jednoho. Zkratíme frontu, takže jsme zase kousek od toho jejich města. Postupuj. Ale houby. Pojď sem. Pojď sem, tak. Jak to tady vypadá? Dobré? Dobré, už tady jsou posily. A tady bohužel nevede žádná železnice. Na celé tohle je docela blbě zasobované. Hele. Tady bychom možná... mohli zaútočit. Zase, jo, ždíbeček zprava zleva. To je totiž zase tady, ta trať. Oni jak jsou orientovaní na sever, tak nám to je úplně k ničemu aktuálně, to nevadí. Ha, zaběr to a doufám, že to chcípne celé. Jaká je šance, že to... Aha, to podle mě musí padnout s tím hlavním městem, ne? Ještě to nepadlo? Švihej tam. Tak, bohužel, to nezvládneme zabrat. Tam. A, krása. Krása, krása, krása. Další válka minus. Ježíš, to je také super. Tak, select all. Select all. To je v podstatě tohle a tohle. Nic víc tady nikde není, že? Tak. Tak jo, no a teďko tady v podstatě zůstává jenom tohle a nějak, hoši, to není dobré. To není dobré pro vaše duše, vy jste tady zůstali obklíčení a opuštění. To není fakt dobré, no tak jo. A, blbě. Tak to tady potom seber, což vyřeší naše zásobování celé. Jo, tady naštěstí nepřítel zůstal docela jako obklíčený. Tak, jak já to tady vymyslím? Zasobovací trasy vedou jak? Tady je uzel, který potřebujeme dostat, aby se zlepšila... A tady je uzel, který potřebujeme zabít a zabrat, aby se zlepšila potom naše zasobovací situace.
No, blbý je, že to se tady nedá nějak obchvátit a obklíčit. Gundabad. Gundabad je co? Gundabad je s náma ve válce. My ještě musíme sebrat Gundabad, no nekecej. My ještě musíme sebrat... Mám 24 atomovek, co s tím budu dělat? Respektive kouzel ničivé síly, které bohužel nemůžu použít. Protože jaksi nemám vzdušnou převahu. Co bychom tady zase zkusili nějaké lehké, opravdu lehké obchvaty. No, protože oni jako na tom nejsou dobře, chlapci šikovní, nejsou, nejsou. Tak, zabrat, zabrat, zabrat. Bum, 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 prásk. Tak, tady se nahrnulo úplně všecko. OK, což není dobře, ale tady, jako tady odsaď, moment. Tady bychom možná... O, tohle je drsné, tady, jestli tohle to vyjde, tak my obklíčíme celý tady ten spodek. Což vyjde, oni nemají, oni na to nemají. Oni na to nemají prostě. Mrkejte na to. O, tady jsou další obklíčení, krása. Tak, teď už je to tady zase. Obklíčené, zabrat. Zautočit, zautočit, zautočit. Vylikvidovat prostě všechno. No, tady ti jsou ještě docela drsní. Jako, tady se tady docela ještě drží. Tak, úplně geniální. Jo, vezmeme naše ty. Dáme vás sem, protože proč ne? Víte, blbý, že... A nějaké zásoby ještě seberem, tak jak to tady vypadá. Dobré, tady jsme to sebrali. Máš tady úplně dozadu. Šedé přístavy, to je teď taková jako vtipná země. Šedé přístavy, to je teď taková jako vtipná země. Hele, máme další harbors. Drakary. Já potom možná začnu dělat i jiný lodě, než jenom drakary, to tak vypadá, ale až uděláme výzkum na maximální, možná voláčný galery, to jako to má být asi možná letná, asi to budou, nebudou letadlovky, budou battleships, ne? Teoreticky. Hele. Tak, val tam, ty jsi prostě rychlej, takže nice. Už se zdal? Tak mi neříkej, co tady dělá ten Gundabad, zkus se tam dostat. Oni v podstatě, hele. Oni jsou v podstatě docela brutálně obklíčení. A bohužel, bohužel, bohužel. Že by ses vzdal? Nice. Je to tam. Takže select all. Select all. Kolik máme? 6000. Select all, Gundabad, select all. Je to naše. To je také dobrý pocit. To je také dobrý pocit. OK. Celý západ. Co je tohle? Jo, to není naše, protože tam jsou hory a tam se nedá dostat. OK. To je něco jak poušť v tom, to je něco jak poušť. Tak jo. Dost dobrý. Vy jste s něčím spojenec? Nejste. Jako teď můžeme, já bych možná zautočil fakt jako na ně, na ty medvědy. 90 dnů jenom. Protože... Jak jsou tady zásoby? No něco málo tady je, ale není to určitě dost dobrý. Tak, aniže oni to tam taky nemají, moment. Takže chceme...
Zásoby. Zásoby. Tak, a dáme tady koho? Dáme tady červeňáčky. Jo, tady nepotřebujeme podle mě víc divizí, to je blbost. My jako hlavní útok povedeme z jihu. Hlavní útok povedeme z jihu. Tak. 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 Ty zrušíš tohle. Nahodíš nám tady, co je tohle? Fieldom of Rovarion. Co je Rovarion zase? Neznám. Dobré, vy. Vám tady dám fallback lines, kterou budete držet, kdyby se to jako fakt pokazilo. Ať se tady můžeme ustoupit. A víte co, já mám ještě jednu divizi, já mám ještě tohle, že jo, takže já to tady narvu. Já to tady narvu taky. Tak, 23, proč máš jen 23? Dej si 24. No a teďko zkusíme tady jako nacpat prostě auto. Auto věcí, takže vy jdete dělat plán, že budete útočit ze severu, to znamená to stejné, vy jdete dělat plán, že budete útočit ze severu. A tady ta parta naše, ta si jde udělat plán, že bude útočit z jihu. Takže úplně to stejné, bude útočit z jihu. A vy jste úplně taky stejní a útočíte z jihu. Tak, vy půjdete sem. A když tak zkusíme nějaké obchvatné manévry. Tak, stavba. Zasobování. Zasobování tady nějaké je, já doufám, že dost dobrý. Letiště. Letiště tady nejsou. Hoď to nahoru. Já tady někde mám letadla. Aha. Bohužel nejsou letiště, ale to by mohlo stačit tady. Tak, mě by zajímalo, jestli teď, když mám 100 volných bombardérů, jestli jako dokážu dělat věci nějaké. Jo, a vy jste vlastně tady dole, vy to máte tady blbě takhle dané. Jo. Tak, hlavně se přesunujte po těch tratích, jo, a já mám Justify War Goal, že? Ale prd. Co je? Proč tam nejde? Proč tady nejde jako 20 divizí, 24 divizí? Tak, už jsem se vyděsil. Tak, valte po trati. Dokážeme to udělat najednou, ty přesuny po té trati? Já doufám. Tak, tady máme nějaké další, ale to můžeme furt nechat v rezervách. OK, další, což jsou furt rezervy. Já tady možná, tady to je všecko v pohodě, ale jestli máme někde nějaké vymlácené divize? Třeba tady, že? Tak můžeme vzít, kolik máme těch vytrénovaných? 4. Můžeme vzít 4 sem. A 4 sem. No, my jsme hnali do války tak rychle, že borci nestihli se ani dotrénovat. Tak, research. Research teď.
Další věc, co potřebuju, je teda Justify Goal. No já mám teď mám brutální snížení výroby všeho. Ale když děláme 1000 denně zbraní, tak... ...83 minus, ale máme jako brutální zásoby. 1,6 milionů infantry equipu, OK. Chariots, taky dobrý, support equipment, hromada. Brutální zásoby. Jako kdybychom někde nestíhali, tak to uděláme, ale proč bychom se teďko s tím štvali, že? Jo, Justify Vorgol, tady, send. Jo, a zrychlíme to, protože proč ne? Tady nikdo není, tady fakt nikdo není na tom sporu. Lancers upgrade. Tak, další chlapci, Lancers upgrade, to znamená tady tenhle upgrade, Heavy Cavalry. To je jenom přes pro Heavy Cavalry, ale tohle je pro Light, takže to je v klidu. Heavy si vylepšíme taky, proč ne? Může být, no a já bych možná tady jako hodil si equipment, když toho nedělám, to jsou ty oblehací vlaky a podobné blbosti. Tak, jak to vypadá? Jak to vypadá tady? No, borci se tady roztahujou docela. Může mi někdo říct, proč tady jako nechcete fungovat? Vy už jste tu? Výborně. Vy už jste tu. To už jsou ti růžoví, OK. Tak, tady máme ten zbytek, už se nám to tady sbírá. Máme fallback lines, takže máme druhou linii, kdyby nám to nevyšlo. Kdyby nám to nevyšlo, tak se můžeme tady zkusit zakopat. Máme ty, takže jdeme doktrínu. Už jsme dlouho nedělali doktríny. Teď já jsem utracel za, že jo, tanky. All Infantry, Mobile Soft, Archer Support, Recon, Armored, bla bla bla, Shock and Wave, anebo můžeme tady. Air Attack, organizace, Airland Battle, Shock and Wave, já si dám tady Shock. Máme dělostřelectvo, jak se to jmenuje. Lukostřelectvo. A končí to na střelectvo. Takže dobrý. Takže dobrý. No na západě je potom tohle. To se všecko sejme. Teď jako otázka, no jestli chceme... A já bych možná mohl... Local network a potom když tak dělali nějaké radarové stanice. Nečekám, že byste měli nějaké letectvo, kucí. No, nemáte letectvo, takže jestli tady nebudu mít air superiority brutální a s tím možnost nahazovat kurnikty. A s tím možnost nahazovat air support, tak ne, už jako nevím. Počkej, to byla někde nějaká spoura. Se musíme podívat. Tak, u všeho dáme Air Superiority. Tak. Jo, máme 400 prostě tady stíhacích potvor. A počkej, ty nemáš žádné, dobře. Trošičku to je problém. Jo, ještě si uděláme, že chceme supporty. Tak, dobré. A počkej, a spoury, no, tak pojď se podívat. Takže 24, tohle v to, 29, 10, 30, 26, 25, já máme všude úplně dobré věci. Takže to je naprosto, naprosto v pořádku. Ach jo, tady jsou nějací horci, chudáci. Gundabad je náš. Moment, já se podívám, jestli nám se tady neotevřely nějaké možnosti.
Protože Gundabad, když je náš. Tady Dol Guldur, ne, Dol Guldur ještě není náš. Kor Isengard. A já si tady můžu dát, že Isengard bude Kor. Určitě. Určitě chceme Kor Isengard. Yes, yes. Tak zase raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ty val sem. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, raz. Dva, tři, čtyři, pět, šest. Bůh. Vy dva. Sem. A tady také strašná spousta, ale na vás není, teď není čas, abychom vás trénovali, kucí. A já se potom musím, jo, balisty bych taky mohl dávat zkoumat, že konečně. Balista. Vy, jo, to bude air, ten anti-air, tak na to kašlu, ale možná nějaké balisty bychom si mohli udělat. Tak, tady co se ti nelíbí? Too risky, protože jako proč? Mrkejte na to. Co kdybychom vzali a nacpali ti tu ještě, že chceš, že chceme, ať se dostaneš tady k hlavnímu prostě městu. Jo, a spustíme to a seberem to a bude to naprosto brutál. Jo, vy se střídáte, protože vy se jdete trénovat. Správně. Správně, máme brutálně hodně všeho. Chceme něco přehodit. Naval Invasion Capacity, Preparation Speed, jako... Dobré, tady Naval Invasion nemáme kde dělat už. Já ještě možná tady ty elfy přístavy, tam si možná vyzkoušíme Naval Invasion. Nebudu dobývat tady ty malé orčí, prostě nějaké pevnosti, jo, to... Asi fakt nemá smysl. Možná smlátíme Mrkfood a možná sebereme... Oni nemají divize. 56 delfích, ok, je to 56 delfích divizí, ale my už to utlučem. Takže buď, a víte co, já to nechám na vás. Chcete vidět prostě pád kompletně celé Středozemě, nebo chcete prostě to vzít tak, že jsme to dohráli, jo? Vemte to... Prostě tak, že tady už jako fakt jsme ve stádiu, kdy nikdo na nás nemá. Máme brutální výrobu. A když myslím brutální výrobu, tak jako říkám brutální výrobu. Máme brutální výrobu. A máme brutální armády, máme skoro všechny vylepšení. Tady teď ty země si rozkouskujeme jednu po druhé. Sejmeme ty, meddědovce. A... Mrkfood padne taky. Mrkfood jako nedokáže nás tady udržet. Jako nedokáže. Je jich málo kluků šikovných. Jo, Dol Guldur. Možná bychom ho mohli invitnout do frakce nebo něco. Jediné, co by nás mohlo rozsekat, tak je občanská válka. Jo, protože prostě se to vyvrbilo tak, že blbec Sauron umřel. to bylo vtipné docela. A tak máme Justify for Goal. To znamená Declare War. Tak. No a já to asi tady můžu tak jako odkliknout. Je to sice risky, ale mrkejte na to. No je prostě ženem před sebou. Jo, oni se ani stahovat chudáci nestíhají. Tyhle jsou tak brutálně rychlí, že tady jsme to úplně rozbili. Tady jako nic nezůstalo na tom spodu. Na tom vršku se zachytili, protože ta naše pěchota není tak rychlá. Ale tohle... Kor Isengard, nice.
Co tady ještě můžeme hodit krásného? Pěkného. Já bych chtěl Kor Dol Dur Guldur, že jo? Proč by ne? Field Hospital. K čemu mi to je? Kdyby to dával nějaký bonus nebo něco. Máme 2 miliony manpower, apropo. Máme 2 miliony manpower. Rally troops. To nemám tu. Že jsou zásobovací trasy prostě dlouhé a mrtvé? To je úplně jedno, teď jsme tady odřízli úplně kompletně ten spodek. No, mrkejte na to. Tady to, jo, oni se stáhli z toho vrchu, podle mě. Ale to jim je úplně k ničemu, protože oni to nestihnou dobít. Tady to v podstatě teď dobývá celá jenom ta jízda, aktuálně. Zásoby, tohle nejsou elfové, ti to nedokážou udržet. No, mrkejte. Nice. Konec. dobré, no. Jako, super. Jo, a tady budeme válčit ještě i s trpaslíkama. Taky dobrý. A s trpaslíkama máme docela velký hranice, koukám. Cerovarion. Kingdom of Erebor. Kingdom of Erebor a Mirkwood. Kingdom of Erebor, to je toto, a toto je... Jo, takže my bychom válčili s celým tady tímhle s tím, s tou blbostí. OK. To by mohlo něco udělat. To by mohlo něco udělat, protože bychom se museli brutálně roztáhnout. Ale já bych tady zase, já si nejdřív zlikvidoval elfy z Mirkwoodu. Prostě bychom je obklíčili. A bychom je obklíčili a zřezali. Kde oni mají hlavní město? Tady. Ellen King's Halls. Jo, takže bychom tady potřebovali tady brutálně jako zautočit, tohle přetnout, vylikvidovat. No, to by nemuselo být úplně jako snadný. Koukám teď na to. To by nemuselo být úplně snadný. Tady na severu máme nějaké zásoby, ale úplně to jako nehrubí. To je navíc brutálně velký. Kdybychom se stáhli níž, třeba tady a tady, tak by mi stačily dvě armády. Teďko bych tady potřeboval asi tři armády, abych to pokryl. Tři armády tady s tou stranou. Čtvrtá. Pátá. Šestá, sedmá. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Když bychom vzali a fakt bychom jako brutálně ty elfy se snažili obklíčit a produbat tudy, tak by to možná mohlo fungovat. Teď jsme jako hodně brutálně blbě rozlezli, musím říct. Kdybychom nesejmuli tohle, tak nemáme s nima takový brutální hranice. No. OK, každopádně, dejte mi vědět do komentářů, jestli se do toho pouštět nebo ne. Byla by to funny válka, to určitě. Ale nám se za chvilku dodělat další skřetí, takže maximálně bychom se na to třeba chystali, že jo? Stejně si myslím, že my máme kolik divizí. Které Empire of Noldor zase... Moment. Kde je Empire of Noldor? Počkej, my jsme spolu ve válce? Aha, OK. Tak tohle mění docela situaci. Tohle brutálně mění situaci, že ano. Tak. Protože samozřejmě... Protože samozřejmě, tohle jsme nečekali. Jak jsme se dostali do války zase tady s něma? No nic, tak jako, jako logicky za to nemůžeme skončit, že?
Tak. Tak jo, potřebujeme tady se brutálně rychle dostat. Uvidíme, kde to dokážeme zastavit. Každopádně se mi to zase zkomplikovalo. A oni mají jenom 57 divizí, jako to je... Abych sem se tady mohl polovinu... A oni nebyli v partě, kurní, jak to, že se spolu válčí? No to je jedno. Každopádně musíme tohle zastavit, sejmout šedé přístavy. A máme vyděláno. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem. Každopádně ta otázka ohledně Elfu a Trpaslíku platí, jo? A příště zase. Čau.